pokud možno na levou radši. Dospěláci. Zdravím vás na 7. ročníku zde na tomto místě s dětským dne. Chtěl bych vás předem upozornit, že máme obrovské vedro, proto bych byl rád, aby se zdržovali pitný režim. Máme tady dvě místa. U jednoho je i naše sestřička, která by bylo potřeba, tak vás případně ošetří. U jedného výdeje občerstvení máme takovou malou anketu, protože máme 7. ročník, tak chceme, abyste nám každý z jednotlivých ročníků oznámkovali čárkou. Případně, když tam nedostanete, tak buď klíčník, nebo rodiče vám pomohou. Máme 7. ročník a bohužel možná taky poslední. Ztratil se nám klíč od základny. Chcete nám pomoct, aby jsme ho zpět našli? To bylo málo. Doufám, že ano, tak proto jsem pozval na pomoc sice staršího protivného, ale nicméně otce Furu, který nám s tím pomůže. Otec Fura měl jeden požadavek, děti. Hodně dětí. Ahoj děti! Jsou tu děti? Ahoj děti! Jsou tu rodiče? Ahoj! Já bych vás chtěl vítat na naší krásné louce a v naší pevnosti, kde budete plnit různé úkoly a za tyto úkoly budete sbírat klíče a dostanete inicie. Heslo, které řeknete tady krásné velinře, vám otevře poklady, které hlídají naši tygři. A za tyto poklady budete odměněni. Děti, dostali jste, nebo rodičové, lísteček, na kterém je herní plán. Pochopili jste, jak získáme klíč zpět? Tak si to zkuste s rodiči trošičku proběhnout. Je tady spousta atrakcí, které musíte projít, každý podle své barvy, a získat jednotlivé návody. Než všichni začneme, zvoláme takový pokřik herní. Já ho první řeknu, vy potom zopakujete. Hola, hola, hr nás volá. Hola, hola, hra nás volá. Do akce se dáme a klíč zpět získáme. A zpět získáme. Pak klíči půjdou na stanoviště a my ještě jednou poslechneme znělku a po znělce se můžeme rozprchnout na jednotlivé hry. Thank you.
tam nic nekouše. Jak tam nekouše? Tak a najdi si ještě v té stejné barvice, jaký máš náramek, jo? Vajíčko. Slova. Tak, to napiš, napsat. Máte stejné, jak to napiš, jo? Tak, a zapamatovat si, jo? Nebo si napsat, jo? Tak, napsat. Ukaž, dám ti to Davíško. Jako naše nedostane. Tak si běž, tak paní Nikola. Našla. Ale ne, musíš hledat to takový, s modrou barvou, víš? Může jít na další stanov, tak si pamatuj ve svým. Ty máš taky žlutý, tak si to otevři, tak si chceš sám. No, výborně. A umíš to přečíst? Umíš? Co? Vesmír, takže první indicie je co? Vesmír, výborně. Máte rádi pavouky? Máme trošku. Ne, tak tam jsou tak čtyři, tak si na ně dávejte pozor, jo? Tak, tam. Jirka, žlutý. Žlutý, jo? Vytáhněte si žlutý. Já vám to dám tady na buben, ať si můžete tahat na bubnu. Kdy svítí, jak luční kvítí, koprtiny noční, lahoda oční. Tak a co svítí na to, ať neví. Koprtina noční, může být. Výborně, hvězda. Takže hvězda je to vaše slovo, zapamatujte si ho nebo zamište. To tady večer chtěla, ale to nevidím. Aha. Nejde. Ano, dobře, ona je zaprášená, ale máš to. Zkus to otevřít, já ti to potvrdím. Za slovo. Je to oranžová. Máš papír? Napíš si to někde. No to musíš dávat dohromady. Kde máš ten papír? Já ti dám takový papírek tady. Máš dobrý. Tak bych tam půjčí. Teď já jim napravdu říkali, že od 4 let můžeme dát malého do toho. Víš, že by to měli ve svatě, ale že tam to bylo. Tam bylo asi jedný. Já víte, my taky nás neznáme. No, my jim nějaký dneska tak, to nikdy neměli. Tak jedem. A jo, máš zase buď tam malýho, jo, pozor. Tak jedeme, ten mě. Ahoj. Co ty jdeš povozit? A tam je druhá. Ještě jednu otočku. Výborně, stačí. No, já jsem to věděl. Výborně, stačí. Výborně, no super, ještě jednou. No super, skoro. Dobrý. Pojblíž, ještě, uzbíráme panou. Chce to vzpět vzpět vzpět. Dělám se, vzpět vzpět. Skoro. Taky, taky, taky.
Nebo napište, tady si to můžete napsat, otec Kura nám dal to složité slovo, takže no právě, takže to už jsme nevěděli jak jinak. No my sbíráme tady ty, nám to, ne tady ty, nám to do šatky tam. No výborně. Tam to ta Míša zahrabala. Napíš nebo ty to napíše, jo? Ještě není škola. Jo, jste tak škola, jste to škola. Co mi teda? A co jdete hledat? Můžeme na žičunky, jo? Tak tady začníte. Tak počkej, ty jsi jiná barvička. Nebo běž mi. Oni jsou žlutou barvu.
Ale to se musí to nějak. Stačí vám to, nechcete hádanku? Opravdu? Tady říkal všechno, ty jsi říkala slunce, aby se to nešlo. Tarik! Vy jste hodní. Tarik! Tarik! Vy jste aj chytří. Co je to už? Tarik! Takže máme slunce, jo? Takže postavte si tady kousek tady na tuto stranu, aby jsme měli čas. Selindro, otoč hlavou! Tygří hlavou, ne svojí. Čekáme. Timo. Jestli budou. Jo, a vy nám pověříte. A honem zase dojdíte, jo? A honem sbírat. Sbíráme, utíká nám čas. A to je to super. A honem. Tady máte hodinu. Pozor, nebo vyběhnou tygři na vás. No doufám, že honem se vyhonem. Musíte si pohnout. Zbíráme, zbíráme. Pozor, za chvilku vyběhnou tygři. Rychle, doufám, že nevyhnou. Musíte si pohnout, tam máte hodně. Konec sbírání, tak půjdeme si tím. Já sbírám dál! Milé děti, budete odměněni za správné heslo a za vaše dukáty. Kniha. Tak mi nevyšahejte.